Žlutá, modrá jsou naše barvy, do ligy páří zoupaví. Jsme té první lize, nikdo to nečekal. Hej! Tak, panouci, dneska jste mě zklamali, ale nebudu do toho dupat moc. Proč jste nepřišli? Napište mi do videa, proč jste jako nepřišli. Co máte? Zahrádky? Máte to kurva furt ty parky v hlavě a tak? Tu si kupíte parky, tu jsou parky, proč jste nepřišli? Ale seru vás, nevím, jak mám jde fotbal k fotbalu. Hoši, jo, ještě než to začneme, vrátíme se ke Slovácku. Prosím vás, fanoušci, jenom věc po vás chci. Neřvěte. Máte tam jednoho, který vám to vede, to znamená, ho poslouchejte a nepřezvařejte se. Vypadá to hnusně, nemá to hlavu, patu a vůbec se mi na to Slovácku to nelíbilo v tom kotu. Za prvé, já jsem fandil, viděte sami, fandil jsem, řval jsem jak tiger, že jsem druhý den málem ani nemluvil a vy to řvete, to co nemáte, proč to děláte? Tak tam je snad ten jeden, co tam kurva to rozezřvává, tak vy to máte podle něho, proč to neděláte? Pamatujte se, dneska jste to dělali to samé, jsem si to taky. Když se řve FIFA, nechte tu FIFU řvat jedno, ne 15 lidí kurva, když to je vole, jak u blbečku vypadáme. Vidíte to někdy na Baníku, vidíte to někde jinde? Vždycky řve jeden, má mikrofon a toho poslouchám. To se za mě éry nestávalo, takže jdem dále. Hráči, já vám moc děkuji. Protože jste borci, jste výborní, tebe vyšukám, neboj se, až přijdeš nazadu, Janičko, neboj. Takže, co jsem to chtěl říct, je to výborné, je to všecko super, líbilo se mi to. A jedna věc je, bojovali jsme, i když nám dali gol s rukou, to nevadí, nevadí, dali jsme ho my druhý a neunesli to, neunesli jste to. Ten tam Cibran to neunesla, víte, co to jsou u mě, sračky. Protože to neuměli dohrát, ještě dostali červeno, že se rozčilovali, že je ochranka musela brát a u moje lavičky, u jejich lavičky, kde já sedím, byli jak hovada, napadali lidi, ale dobře někteří se nedali a dali jim tě pěkně ťavku. To se mi líbilo a teď jdeme dále. První ligu máme, chlapi, poslouchejte, první ligu máme, na Bohemku vám říkám, nejedu, jedu na Chomíš, ať to víte, můžete mě nadávat, jak chcete, já vás mám teda na olo. Co jsem to chtěl říct? Proč Tome Navrátile si za mnou nepřišel? Tak dneska se vyhrálo, první liga tu je a ty tu za mnou dolů nemůžeš přijít, kde jsi byl nebo co? Když tam mi zavolej a řekneš mi co a jak a kde jsi byl, proč jsi nestavil. Akorát za mnou byl Černohorský, dá mi ruku, poděkoval, ruku mi podal, tak je to dobré. Nic proti vám dneska nebudu nic říkat, protože teď je to na vás, chlapi. Vemte si, máme první ligu, teď je to, já nebudu do vás rýpat, nebo takhle, nechci. Je to teďka na vás, bojujte to všecko, ať to zvládneme, ať ta první liga tady je. Chtěl bych to strašně moc, jo? Takže takhle bych to chtěl, takže pojďme dále. Tak jdeme, teď půjdeme k hokeju chvilku. Tak víte dobře, našim se kuva daří, je to výborné. Vyhráli jsme všecko, co se dalo, akorát ty Rusači jsme kuva neporazili. To nevadí. Víte, že teďka se tam rodili děti, že kuva, Horáčkovi se narodilo, ještě jednomu se tam narodilo, a to je jiná, nebudu říkat jména, ale víte, že to tam jezdí, tam, kde je pipina roztáhnutá, tak tam to hned se leze ven. A tak je to normální, to někdo kýve na mě, nebevní, ale já si budu říkat svoje. Já to říkám pořád, je to otevřené, že říká se tomu. Víte, vente, tež jsou porody, že takové, že když je 2 cm otevřena, tak víte, ne, že to leze ven a hotové. Já to řeknu podle sebe a tak to má být. Druhá věc, pojďte se na tento stadion tady. Pojďte to, projďte. Ten stadion chci vidět tento rok na podzim plný. Je vám to jasné, jsme v lize, už jste se dost naplakali doma, teď neplačte a přijďte pozbuzovat. Budeme to potřebovat jak sůl. Nebudete mi vykládat, liga nebude a tak dále. Liga bude, to vám říkám já, že ta liga tady bude. A já vám říkám jednu věc, já to tady chci mít zaplněné, protože když my budeme chodit, to město ty peníze bude mít. Protože to bude i z naše kapsy, když my budeme dávat ty peníze tady, bude to město mít a budeme hrát první ligu. Když nebudeme chodit na tu ligu, nebude v čeho brát, město musí i sponzora sehnat, to my víme, ale oni k tomu mají na to. Oni na to mají, aby to sehnat, já jim věřím, jinak vidí, že by jinak skončili špatně, ale říkám, první liga je naše, to je hlavní a jsem velko hodně a hodně spokojený. A druhou věc ještě vám něco řeknu, kamarádko moje, SFC, takže teď ti to řeknu, jednu věc, ty se mi líbila. Chlapi, přišla dneska za mnou faninka a říká mi,
Děky, já ti nebudu tam nic psát. Já jdu za tebou a teď ti řeknu, co o tím si myslí, o tím videu a tak. Řeknu vám jednu věc. Řekla mi svůj názor, já jsem jí zatleskal, dal jsem jí pusu a řekl jsem děkuji. Ty jsi borec holka, ona ví, o koho se jedná. A já vám řeknu jednu věc, buďte takový jako ona, přijďte za mnou, nebojte se, já nikomu nebudu ubližovat. Já si to rád poslechnu, ale jak říkám, slušně, nesprostě, já taky nejsem sprostý a to je všecko, co jsem chtěl říct. Takže, Slezky, mějte se a všecko vyhráváme na podzim a pojďme. První liga, Opel!